souladu s moderními pedagogickými trendy pro vás nakladatelství Fraus připravilo nové pracovní sešity, tak aby vám pomáhali motivovat děti k samostatnému přemýšlení a objevování. Hybridní pracovní sešity s nadhledem podporují všechny žáky bez ohledu na jejich pokročilost. Jsou využitelné k jakékoliv učebnici. Tyto pracovní sešity přinášejí unikátní propojení s online procvičováním s okamžitou zpětnou vazbou. Procvičování je zdarma na portálu Škola s nadhledem. Navíc dávají možnost i rodičům se lépe zapojit do výuky díky okamžitému zobrazení výsledků, které jim výrazně ulehčuje práci s dětmi. Čítanka s nadhledem je navržena jako pracovní sešit, doplňující a obohacující svými texty a úkoly hodiny českého jazyka, literatury a slohu. Vede žáky k rozvoji jejich představivosti, vybízí je k tvůrčímu psaní a je vhodným doplňkem k jakékoliv čítankové řadě. Umožňuje v rámci individuálních tematických plánů větší variabilitu při volbě ukázek. Čítanka s nadhledem obsahuje především texty, které jsou dnes velmi populární a mají žákům co předat. Současně jsou zde zastoupena i klasická díla české a světové literatury, která musí žáci ovládat také. Samotný sešit je členěn do tří částí, na prózu, poezii a drama. Může nahradit čtenářské portfolio a čtenářský deník. K doporučeným filmovým a zvukovým ukázkám vás dovedou číselné kódy nebo QR kódy. Každý celek se skládá z několika částí. První část obsahuje podněty k zamyšlení a otázky k úvodnímu obrázku. Zde může žák přicházet s vlastními nápady týkajícími se literatury, například vymýšlí pseudonym, přiděluje názvy děl podle obrázků a podobně. Tento způsob práce ho vtáhne do celkové problematiky literárního díla. Některé otázky vedou k zamyšlení se nad dějem knihy, nad hlavními hrdiny a hlavní zápletkou. Žák se také dozvídá zajímavé informace o autorovi díla, z něhož pochází ukázka. Po přečtení samotné ukázky se žák dostane k otázkám po textu. V závěru každého celku je mu poskytnut dostatečný prostor pro tvůrčí psaní, které představuje zhrnutí celého bloku a díky možnosti sebehodnocení získává žák i jeho učitel představu o tom, co mu jde lépe a co hůře. Na konci pracovního sešitu je umístěn slovníček pojmů a rejstřík osobností pro lepší orientaci. Žák si zde může také poznamenávat názvy knih, ke kterým by se chtěl později vrátit a přečíst si je. Portál Škola s nadhledem podporuje individuální rozvoj žáků doma i ve škole, motivuje děti prostřednictvím sebehodnocení a okamžité zpětné vazby. K danému procvičování se dostanete buď zadáním kódu z pracovního sešitu nebo uvedením konkrétního tématu do vyhledavače. U mnohých úloh si žák může vybrat stupeň náročnosti a po vyplnění jakéhokoliv interaktivního cvičení získává vždy výsledek svých odpovědí. V nakladatelství Fraus jsou vám k dispozici odborní konzultanti. Ti vám v rámci bezplatných konzultací rádi poradí, doporučí vhodné učebnice, elektronické produkty či vzdělávací metody. Můžete si s nimi domluvit i bezplatné zapůjčení učebnic. Popřípadě přímo ve vaší škole pro vás připraví prezentaci produktů a titulů nakladatelství Fraus.